Ahojte lidi, vítám vás u další videa. Dneska natáčíme top 5 nejlepších hráčů z nejmenších států Evropy. Takže doufám, že se vám tady to video bude líbit. Dejte like, odběr, no a my si na to můžeme rovnou vrhnout. Takže máme tady prvního hráče, který je z Lucemburská Louis Pilot. Zajímavý je, že já jsem o něm nesehnal vůbec skoro žádný informace celkově, takže jakoby fakt jiného jsem o něm nezjistil a prostě Lucemburská Louis Pilot, klub nevím věk, nevím kolik má gólů, takže ani průměrní hodnocení, takže tady toho fotbalistu vlastně nic nevím. Takže se může vrhnout na další. Další fotbalista je San Marino. Tommaso Benvenuto. To je hraje Sassuolo, jo, nějak tak. A je to útočník a za tuto sezónu měl zatím jenom 2 asistence, což je takový blbý. A zajímavý je, že on má hrozně takovou podivnou kariéru celkově. Jo, takže takový divný. A jeho průměrný hodnocení je 6,8. Což je takový průměrný, co má třeba, nevím, možná Adam Hořek. Jo, to má nějak tak 7 celých hodnocení, to jo, nevím přesně. Ale asi se můžeme vrhnout na dalšího hráče. Takže jdeme na to. Další hráč je z Lichtenštejnska. Denis Salonovič z New Yorku, jo. Zajímavý je, protože jenom mi to ukazalo z New Yorku, jednu mi to ukazalo Hutur, já to tady mám takové napsané, takže jo. Jeho průměrné hodnocení je 6,7 a má 2 góly a je to, myslím, že útočník, co jako, jo, je dobrý. Takže jo, že je tak z malého státu 2 góly a třeba v Americe, takže se můžeme vrhnout na dalšího hráče. A tak ten hráč měl taky fakt takovou podivnou kariéru, protože on přestoupil hrozně týmů a jako no prostě, jo, celkově. Takže může se vrhnout na dalšího hráče. Dámy a pánové, hráč to úplně nebude. Bude to vatikánský trenér. Ano, vatikánský trenér, jo. Protože žádný hráč ve Vatikánu prostě není. Nemůžeme ho navést, jo. A musím říct tím ostatním, že Tommaso Benvenuto, nevím, jestli je nejlepší, ale je to nejmladší hráč, co tam je. Celkově. Jo, takže ten týpek je San Marino, takže neberte to úplně vážně, ale to Lichtenštejna Denis Salovič ještě hraje v New Yorku a byl to prostě, jak to říct, hráč roku Lichtenštejnska 2019, protože pak mi to vůbec neukazují ty data, takže asi je to poslední, co se přidávalo. Já nevím, celkově, jo, ale my si jdeme vrhnout na toho vatikánského trenéra, takže jdeme na to. Vatikánský trenér Giuliano, manažer. A zajímavost je, že první zápas San Marino, teda Vatikánu, byl proti San Marino, který skončil 0-0-0. Teda 0-0. Takže by zajímalo, kdyby Vatikán ještě hrál fotbal, což je pravda, že Vatikán nehraje prostě fotbal.
kvůli tomu, že mají fakt málo obyvatel. To jsem myslel, že už říkal v minulém videu. A jestli se vám líbilo minulý video, tak dejte určitě like, odběr a abyste podpořili moji tvorbu. Ano. Takže, jo. Ale, když se vrátím k tomu výsledku, celkově, prej, oficiálně je to 1-1. Jo, ví se, že to byla prostě remíza, jo, celkově. Takže, jo. Andorra odehrál proti Monaku nějaké zápasy. Takže Monaku ještě, ano, Monaku. Takže se musím vrhnout na další video. Na dalšího hráče. Takže jdeme na dalšího hráče, který bude, a jsou dva, který budou z Andory. Takže musím říct, že u Andory jsem nečekal, jak dobrý jakoby hráči tam mají. Třeba dobrýho golmana mají náhodou. Jo. Protože jeho průměrné hodnocení je 7,8 a za tuto sezónu zaznamenal jenom jedno čistý konto. Což jo, on moc pravidel nechytá, protože má, a kvůli tomu má takový hodnocení prostě, jo. Ale golman Andory hraje v Villa Realu, jo. Takže víte, víte, že je ve Španělsku v La Lize, drží se na 5. místě zatím, jo. Takže vypadá to do něj dobře a zatím to vypadá pro ně dobře a možná se zachytá i nás Iker Alvarez, jo. Takže jdeme na to a jdeme na dalšího hráče, který je taky z Andory. Andoran se jmenuje Dio Bora. Hraje v Gironě a je mu 19 let a tomu brankářu je 32, jo. Ne teda 23, promiňte. Je mu 19 let, vypadá dobře, když se takový přiznám. Má zatím jenom 1 gól, což jako na Andoru, jako by pro mě dost dobrý výkon, celkově, jo. Takže padá to dobře, bych jsem řekl, jo. Celkově. Takže jo, možná je to nějaký nový nadějný talent, asi kam, trošku netušíme, ale doufám, že se vám tady to video bude líbit, dejte like, odběr, abyste podpořili mou tvorbu a už jsme u konce. Musím vám co říct, najde změna, jo, na tomto kanále. Změna bude, neudělám to samostatný video, ale budu se zaměřovat na jiný content, takže doufám, že tady lajknete palec, palec, odběr, aby zazdílejte nějakým random týpku, jo, třeba. A tady to video u konce a já se těším na další video. Čau.